Vítám vás u dalšího videa. A dneska. No, tohle se určitě nepoznáváte. No a zahrajeme si dneska Minecraft. No. No. Doufám, že už teď nebudou žádný v řeči, že... Hele, Kungasi, ta obrazovka je hrozná, přestaň natáčet na YouTube. No, to se na to už nikdy neuslyším v životě, no. A... Dáme se vytvořit nový a... Nevím, co budeme v tom světě dělat, já nevím, třeba... Zase youtuber, třeba já nevím. 3.0. Tak. Přežití normální. Snad všechno půjde podle plánu. Tak to nějak dám na YouTube ještě. Tohle je moje první video s Mobizenem, no. Mám to stejný jako Froťák, no. A... No vím co, no prostě... No, dobrá teda, no. Uděláme si nějaký barák, no. Tak tohle stejně na mobilu, to je jasně vidět. Takže tyhle budu mít na čas, no a máme novou postavu, no. Tak se nad zvýším díky tomuhle odběratelé, no. Vidíte tu ruku? No, no. To je vlk. Mohla by tady být vesnice. Takhle vypadá... Moje postava. No. No a už takhle na začátku máme jídlo, ale mě... Dobrý. A hele, tam je rovnou z lesnice. No. Abych to vám vysvětlil. Jako moc to nesouvisí s YouTubem, spíš hodně mě Minecraftu, tak já jsem nikdy nedohrál jakoby Minecraft na Survivor. Já jsem maximálně si tam musel dát vidět, jako takhle. Na YouTubeu je vidět, že to mají ty YouTuberi úplně lehčí, ale já prostě to, já nevím, prostě, no, dobrá, tedy. Proč tady není bránka? Bránka, no. Dobrá, tedy. Je tohle. Mají tady kovárnu. Tak. Jo, mají! Diamanty by tady byly, to by byla taková náhoda. Jo, ale obsidiány. Kdyby tam vážně byly diamanty. Tak na začátku diamanty, to by byl trous. Pěch, ale... Dobrý. Ne! Já chci vzít ten obsidián! Tak, dobrá. Konečně jsem ho vzal. Vezmeme si ty jablka, až máme co nazvat. Tak, počouřil jsem jim to. Tak a teď bych mohl jakoby v téhle vesnici bydlet. Já spadl. Co prodáváš? Zapište nás
uhlí, jeden emerald. Tak lidi, musel jsem to střihnout, ale já jsem tady slyšel, jako když umře Enderman, kde by tady mohl umřít. Tady je někde taková, kde jako, mohli bychom, ne, golem ho určitě zabil, ale kde je to, nevím. Počkej, co, tady jsou dvě kovárny. What? Tak to je jaká náhoda? Lidi, tak... tak tohle. Tohle snad není možný. Jsem zvědavý, komu se tohle z toho stalo. Kde je tohle? Ale to je... No. A najednou tady už by najednou na druhý pokus dělám to. Další obs... lidi, já vám musím říct jednu věc. A je to důležitá. My ještě dneska půjdeme do nedru. Já chci vzít zase ten obsidian, musí být vždycky na tom místě, kde je ten mobizen. Nic. Tak. Za chvíli se mám odpustit. Já to bude vzít, který mě na ten blok. Měla to hlíně. To ne, že bych měla rád. Jestli je tady nějaký profík, co na tohle kouká, jakoby Minecraftovej, tak víš, že jdu dělat pořád, ale... Počkat. Bum. Bezvolno mi se teď spadlo. No. Máme portál, no. Ještě není zapálený, no. Tamhle nám je štěrk, tak mi stačí jenom jeden blok štěrku. Jako ne, že by stáhne, vypadne pozůrek, ale... No, bych měl štěrk. Lidi, natáčím celý, no, už 9 minut a je zapálený portál na dvě. Ježišmaje, to se nevíde, tohle musí být pokračování, ale doma takovou vedlejší, že má dvě kovárny ve vesnici. Jako, ještě větší štěstí by bylo, kdyby tam byly diamanty. Já tady už nikdo spí, tak mu to zapálíme barák a dobrá, tedy. Necháme těch blbostí. Já zbudím. Už je čas vstávat. Tak a teď můžu konečně natáhnout. No ale...
Já tam ještě nepůjdu. Jako, jste mě ještě nikdy neviděli v nedru, ale asi musím dělat hlavně. No, nejlépe za té boty, kvůli piglinům. A ještě k tomu musím si udělat nějaké základní místo, které může. Já se prostě budu muset pod to Iron Golema. Au. Kde je nejbližší strom? Kámo, oni tady nemají stromy. Počkat, mě teď... dobrý. Mě teď napadá jedna věc. To tenhle... ne, není to ten barák. Oni mají to vesničané takové dvojitý barák, takový dvojitý baráky, ne? To jsme to půjde, ale je to on nebo ne? Jo. V kopkách může být sapling. Jak já jsem chytrej, že lidi? Jak já jsem chytrej? No ale... Tak pojď. Ten strom tomu dáme. Tak. Tomu sem. Ale vysoký, vám to nejde sklidit, tak koukejte. Já vám to sklidím. Počkat, tady ještě je. Jako, ještě nic mohlo mít to drvo dávno, ale ještě je to. No, teď asi jsem nějaké ty sekundy namluvil. Tak. No. A můžu se už něco odpustit. A budu si ten meč chytřit. S tím lidi počítejte, ale... Dobrý, mám ještě dřevo, takže mám tohle. Tohle. Udělám si krumpáč. No. Abych měl všechny kamene na stole, tak na to potřebuji 11 kamení. Lidi, víte, že já umím počítat skvěle, jo? A takhle se právě končují, takže budete muset jít do školy. Pokud si na to kouká někdo, asi to nevím. Pochybuji, že by se na to někdy koupil. Ale jako... Tohle. Konečně prostě lepší obrazovka. Ale... Ještě abych to mohl vydat. Takže...
Ten kropťák máme vlastně tamhle. Tamhle. Takže meč. No, jsem se lehko, že jsem počítal vážně špatně, ale ne, nepočítal. Ale, já chci tyčky. Tak, bum, bum. Tak, teď krumpáč. Lopata, motika a sekera. Teď bych měl mít 0 kamení. Správně. Jasně, že počítám dobře. Hm. Já si vezmu i ten kamení. No, tak je. Užijeme ještě to uhlí. Já si to prodám. Teď jde si mu emerald a ukončím ten, to video. Nemám toho víc už. 14. Kdybych měl ještě jedno a pak se podívá, tak by to bylo ještě lepší, takže. A musím, že to vždycky. A. A jinak, pokud vám tohle video líbilo, můžete zanechat like a zatím čuuu.